Čau lidi, je to tady, spouštíme bcross.cz, fitness vybavení pro každýho. A teď už si sám pojďte užít trip na Slovensko. Jedem! Já jsem jak Alenka v Řešíně tady, takže za mě jako pustý. Je to fakt hezký, takhle bych si dokázal představit svůj pokojček, když jsem přišel. Měl tu jenom vybavení klece, je super, jak to spojili s kladkama a ty stojany. Skvělý, používají robustní jekly, takže to vydrží a ty osy, to je neuvěřitelné. Jsem hodně překvapený a teď vlastně řešíme, tohle jsou hlavní technici Kingsboxu, jsou i zároveň vlastně výrobci toho a nevím, jak se říká ten pojem, když to i tvoří a vymýšlej, strojníci nebo něco takového a vývojci. Takže se podíváme na všechny různé věci a nevím ani co říct, jsem z toho našený. Tohle je přesně pro mě, ty vole, já zvedám stovku na jednu ručku, takže mám 200 na rukou. Konečně první lavice, která mi udrží. Jsme na hranici Slovenska, Itálie, dnes vlastně v prvním show, kam nás Serža vzal, kde nám ukazují vlastně jejich produkty, co prodávají, co vyrábí, jejich technologie, materiály, jdeme na to všechno mrknout. Co to říkáš tady? Je to brutální, těšte se, máte se na co těšit, protože tohle to hodně povýšené. Jo, mají to fakt hezký, dělají to dobře. Je to vlastně naše první zastávka, odpoledne jdeme ještě do showroomu, až do jednoho skladu. Myslím si, že to bude pro všechny, co se v tomhle fitness světě pohybují, hodně zajímavý. Pojďte se s námi podívat na nějaký jejich vychytávky, produkty a hlavně se s námi užijte tohle krásný fitnessový videjko. Tak, viděli jste vlastně pár záběrů tady z prvního showroomu, kde se nacházíme. Nacházíme se vlastně na hranicích Slovenska a Itálie.
Je super, jak je to tady kousíček nalepený, bydlíme tady 10 minut vlastně odsaď, ani ne. V kasínu. Zároveň vlastně budeme přejíždět ještě do gymu dneska i zítra do Itálie, kde je vlastně velmoc Kingsboxová, dá se říct. Mají tam vybavený přes 200 tělocvičen. A my jsme vlastně tady si osahali produkty, byli jsme s konstruktérem, řekli nám vlastně co a jak vyrábí, jaký používají materiály. Je to hodně zajímavý, řekli nám, co je lepší kvalita, co je horší kvalita, co se na co používá, zase co chce zákazník, takže víme, co vám můžeme předat, co vám můžeme nabídnout. A to za mě pecka, jako první showroom, jsem z toho nadšenej. Sešli jsme se vlastně zároveň s vedením, s kterým teď jdeme na oběd, budeme řešit nějaké věci, co se spolupráce a dalších ročníků našich Kingsboxových týká. A vezmeme vás taky na trénink, teda odpoledne. Vezmeme. Co nás ještě čeká? Já bych ještě řekl, že ten equipment je jako hodně zajímavý a co je hustý, že dělá jako hodně custom výrobu, takže třeba na bench sedačky, na takovýhle, co jsme, to už tam vlastně ukážeme v tom videu, dělají různý potahy, různý barvy, ty osy, můžete si nechat i vlastní logo třeba na osu vyrýt, nebo takhle na ty volbolový terče. Jako hodně se s tím hrajou, je to na poptávce, je to variabilní, oni vlastně vám i vybaví vlastně kompletní celý gym, od 3D realizace po všechno vybavení. Přesně na míru. Dá se říct, že vlastně stačí jenom podat poptávku nějakou, přijít s nějakým prostorem, který máte, kde to chcete vybavit, co tam chcete, a všechno vám zrealizujou. Takže a to už uděláme my vlastně. Přesně tak, to už jede přes nás, přes bcross.cz, takže pokud byste chtěli vlastně, až dokoukáte tohle videjko, určitě si otevřete bcross.cz, koukněte, co nabízíme za produkty, jsou tam různý nějaký články, nebo do budoucna tam budem pravidelně přispívat, testovat ty vybavení, teď tam máme nějaký osy, takže se určitě na to podívejte. My jdeme na oběd a odpoledne se sejdeme na tréninku v prvním gymu, zase vám něco ukážeme a ještě se vlastně podíváme do skladu, což bude hodně zajímavý. Jsem zvědavý, kolik tam mají tun závaží, kolik tam mají tun kettlebellů. Co si nadáme do utáru. Přesně tak. Co uvezem, to uvezem a přivezem vám. Takže to sledujte a jdeme dál. Dík. Tak, nacházíme se vlastně v prvním skladu, odkud odesílají vlastně zboží zákazníkům. Mají ještě jeden centrální sklad, kde se všechno sváží dohromady. Tam se taky podíváme, takže tady uvidíme vlastně všechny produkty, které mají na shopu, které posílají. Zároveň nám ukážou tu osu. To vám zabalíme do speciálního videa, což bude hodně zajímavý. Uvidíte osu od základu, jak se to vlastně dává dohromady, jaký tam jsou ložiska, jak to funguje, jak dlouho to vydrží, jaký je to materiál. Takže na to si určitě počkejte ve speciálním videu a my se jdeme podívat a jdem to trošku prošmejdit. Protože do těch vole, kapes se toho jde mraky. Ty lišáku. Čágo bylo z lidi, máme tady novýho kámoše ve skladu. Čau. Čau. Řekni čau. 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 Už jsme ho naučili první slovíčko. Přesně. Jdeme se podívat vlastně, jak se skládá osa od základu a pošleme ji rovnou do světa. Pojďte s náma na to mrknout, je to hodně zajímavý. Myslím si, že si přijdete na svý a řekneme si o tom nějaký informace, ne? Yes, jdem na to. Takže to sledujte. Jdem se podívat, jak to bude. Jdem se podívat, jak to dělá. Takže... Ale dávej pozor, protože příště se budeme skládat sami. Ložiska, obímky. Tohle jsou vlastně jehličkový ložiska. Jinak tohle je vlastně osa Cerakote, která by měla zvládnout zátěž na 450 kg. Je to vlastně jedna z těch lepších os, kterou si můžete do toho gymu vybrat. Není to úplně ten základ, ta levnější varianta. Vlastně tahleta na webu stojí nějakých 290 euro. Mm-hmm. Ale má spoustu různých barev, což je super. Od nějaký modrý, červený, žlutý tam je možná, takže si můžete pěkně zpestřit barvy osy v gymu. A... No, hezky, já jsem mu lepku připravenou. Kaž, Je vlastně super je i to, že vlastně v této spolupráci, jak budeme potřebovat na challenge 20 os, tak tady bude lepka, viď? A oni ještě dělají vlastně ty customy, že by se nechalo vylít tady logo na tom rukávu. Mm-hmm. Vlastně tohle už je z výroby připravený, že jo, ta tyč už byla i v lakovně. Vy si můžete vybrat, jakou chcete barvu. Tu máte tady pak, nevím, jestli to zabereš. Zkus to zastřit. Takže
Jinak my jsme vlastně už testovali jednu tuhle osu, testujeme 2 měsíce gymu. Děláme na tom spírání, sneče všechno, drží pěkně, myslím, že to jo. Určitě jako taková univerzální, jak na crossfit, tak pokud na to nebudete zvedat na 500 kg, tak to asi vydrží. Čtvrtek? Čtvrtek. Tak vlastně a čtvrtek je známý slovo všude a to zvládne rychle ty teď. Osa je zbalená a teď vlastně už jí balí tak, aby jí mohl poslat zase dál do světa, třeba zrovna do Česka pojede tohle, nevíme přesně. To by nám mohl dát, ne? Tuhle. Nebo si ji vemem, viď? Tady to. Já ho značím na Insta a mohl by nám dát. So this is for us, one free. Oh, I don't know, that's not me for me to decide. Thanks, Koshi. That's a pity. Ty mu to rozhodíš, vole, Tomsky, ještě. On má nějaký systém v tom, vole. Ne, já mám svůj systém. Já si myslím, že jeden kus se tady ztratí, ne? Ty, já si myslím, že by se jich tady ztratilo víc, vole. Nutno vlastně říct, že my jsme se na to ptali vlastně i, jak jsme byli v tom showroomu. Nám se třeba s různýma osama od jiného výrobce stalo, že na tom nakládací, na té nakládací liště, nebo přesně nevím, jak se to jmenuje, rukav. Jsme měli hodně vojetej, vydřenej z těch kotoučů jakoby a je to prostě tím materiálem, který se používá. Ta kvalita té oceli a ta hustota jakoby toho materiálu a povrchová úprava a fakt, že tady prostě se udělají sice škrábance, to se udělají všude, ale neudělají se vám tam žádný ty rýhy od těch kotoučů jakoby dovnitř. Mm-hmm. A vlastně i to vroubkování je úplně jiný a nemáte po pár letech holou, hladkou osu, ale tady to fakt drží, jo, tady to fakt drží. Máme tady Kadliho v pozadí, takže nám napověděl, že vroubkování je dělaný vytlačováním. Ne strojově. Jo. V Číně to jedou prostě sériově, strojově a zapíkají to a tady to dělají prostě tlakem. Správně. Takže complete, jdeme, thank you. Tak díky. Beru jí. Berem. Sergio. Tady po skladu ještě. Já pačo, sech. To je challengeácká. Ty bude dobrá, tu beru, ty bude, já nevím, 50 někdy ty, aspoň. Takže vlastně tady ve skladu se nachází nějakých 1300 ost, je to neuvěřitelný, nejsou teda kompletně složený, vždycky se to dělá na přání zákazníka, protože si můžete vybrat vlastně barevnou osu, barevný vlastně nakládací prostor, takže je to na vás, je to hodně variabilní a brutal, koukněte na web, co tam nachází. Prázdnou přece nemůžeme domů, něco jsme sem vzali a nakradli. Nikdo to neviděl, tak to musíme rychle hodit do auta a jedem pryč. Nacházíme se ještě na místním parkovišti před skladem. A když se jenom pootočíte do pravo boku, nejsou to cihly, ale jsou to kotouče. Jo, a myslím, že takový jeden barák by si z těch kotoučů postavil. To si myslím, že i já. Takže je to masakr, čas kvapí, jedeme do dalšího skladu. Jdeme dál, pojďte se podívat. Tak přesunuli jsme se do skladu číslo 2, který v podstatě slouží ke skladu jednotlivých komponentů a vlastně tady na těch místech je dávají dohromady, když si vezmeme třeba v příkladu Electpress, prostě mají tady milion součástek, z kterých je složených a tady to zkompletujou a vezou to do skladu číslo 1 a jede to pryč. Tam proč mění, tyhle, jdem zase nabrat plný kapsy.
překročili jsme hranici, jsme 10 minut od našeho ubytování, nacházíme se v Itálii, tady Tomsky už se plazí. Pojďte se s náma podívat, jaký workouty pojedeme, jaký vybavení tady mají, jak je to nádherný, kde se vůbec nacházíme, všechno vám popíšem a pojďte se s náma na to podívat. Italové jdou jenom. Pojď, počí, zbývá vám 10 dopáček, jdem na to. Takže jdeme workout číslo 2. Pro každého 15, 12, 9. Power clean a bar máslav. Teď mu se píčem bolet. Já no vycavče toho loket. Naložili jsme činku na 70 kg a jdem si to užít. Pojďte s náma. Tomsky s Karlem jsou hotový, ty ještě nevyšpali ani lalano a my už jdem druhý workout. Doufám, že jsem mu ukázal aspoň vole, co Češi taky umí. To jsem chcípnul, vole, Talián drží. Ale vole, ukázal jsem mu, že Češi se nestratí, vole, ani v Itálii. Sičák jde. Teď musíme ukázat, vole, Taliánům, jak se jede na kole a jak se dělají kliky ve stojce, protože, vole, potom už žádný workout není. Ale hodně tě, co hodně do hlady, vole. Takže teď na to musíme vzít. Hodně povídá a málo šlapé. Proč jsou Italové tak nabitý? Protože nikde nemají bedínku na sezení a furt makají. Já jsem zvyklý mít u sebe formanou bedínku, na kterou si můžu sednout a odfrknout. Ve plavr si vždycky sezení najde. Když sedíš, tak odpočívaj nohy. Tak, děkujeme, že jste s náma došli až na samotný závěr tohohle tripu. Tomsky ještě okusil místní moře, italský. Spadlo mi tam forsáž, tak jsem si zaplaval a dali jsme nějaké kutečky. S Karlem jsme se trošku obětovali, dovezli jsme si nějaký šrámy z korálů a jak říkal Tomáš, dali jsme si tady v místním, místní trafice kolma. Je super, že kolmy jsou pak všude. A tímto vlastně videem spouštíme prodej, pokud byste chtěli cokoliv na zakázku, dejte vědět, cokoliv zeptat, dejte vědět, rádi vám odpovíme. Pohybujeme se v tom, baví nás to, máme to rádi, děláme to, takže no problémo. Zároveň je spuštěná soutěž v OSu, takže tu tam klikejte a třeba vy právě vyhrajete do vašeho gymu nebo do vašeho pokojčku, je už to na vás. Můžete si dělat, co chcete. A sajeme sníčku ještě teďka. Přesně, je to paráda, paráda je to tady, ty Italiáni. Vůbec nikam nechlátají, ty vole, pohoda. Ještě tak týden bys dal, co já, tyhle. Přesně tak. Je hustý, jak můžeme porovnat trošku ty gymy, jak jsme byli ještě v Slovinsku a v Itálii. Ty Italové tu jeli trošku jiný bombice. To jsou hustý, tohle. Maličko jsme jim nestíhali, ale nedali jsme to zadarmo. Takže příště, až přijdeme, budeme muset zavařit. Vrátíme se s lepší formou. Přesně tak. A vymyslíme si na nějaký workout, tyhle. Přesně tak. Takže to sledujte, lidi, vlastně vás čeká ještě jedno videjko z tohohle tripu, kde zamakáme, vem vás do jiného gymu, tentokrát ne do Itálie, ale na Slovinsko. Vemem vás možná na tetovačku a každopádně. A užijeme si zase společný díl tady z našeho výletu. Tímto asi všechno. Vícross.cz jede, víte vše, co potřebujete a ručíme za kvalitu. Sledujte to, makejte, vidíme se. Čus. Bus.